atmosféra v Home Credit Areně je vždycky úžasná. Já už jsem tady dvakrát nastoupil, budu tady nastupovat po třetí v dubnu. A teďka děláme rozhovor a slyšíme, jak lidi Tigrům fandějí, takže vidět, že tady v Liberci opravdu máte silnou podporu a nemyslím si, že si kluci můžou dovolit prohrát, že budou dostatečně nabudění a že to dneska urvou. Dá se tohle srovnat s Rachotem, který slyšíš během Night of Warriors v kleci? Tak já si myslím, že určitě. Já vždycky říkám, to je pro každého sportovce takový doping zadarmo, když vás žene domácí publikum dopředu a doufám, že jim dneska fanoušci pomůžou, protože každý sportovec ví, že když ho prostě to domácí publikum žene dopředu, tak podává výkon o 110% víc, než by podal, kdyby ta hala byla sticha nebo kdyby na něj lidi bučili. Pro ty fanoušky to vlastně všichni děláme. Ve finále hlavní důvod, proč děláme to, co děláme, proč dřeme a makáme tak, jak makáme, jsou ty fanoušci. A to je to o jejich obrovský poděkování, to je to nejlepší, co pro sportovce může být. Ty jsi v kleci vždycky sám za sebe, máš nějakou zkušenost s týmovými sporty? Já dělám týmový sport, vždycky všichni říkají, že já jsem v kleci sám za sebe. Tam v kleci už možná jo, ale lidi nevidějí to pozadí. Já mám za sebou obrovský tým lidí, ať už to jsou trenéři, ať už to jsou fyzioterapeuti, ať už to jsou lidi manažeři, ať už to jsou lidi, co mi pomáhají, ten tým kolem i toho jednotlivce je obrovský. Takže žádnej sport není, si myslím, jednotlivců. Všichni potřebujete dobrý tým a potřebujete někoho, na koho se můžete spolehnout a obrátit. A zatímco vidím tady to zázemí a zákulisí, to vypadá, že kluci z Liberce to tady mají, takže tým je obrovský, tým je úžasný a doufám, že jim to pomůže v tom, aby dneska vyhráli. Hokej, to je kontaktní sport, taky tvrdý. Troufl by si třeba na hokejovou bitku? Já si troufnu na jakoukoliv bitku, akorát by mě to možná u toho trošku klouzalo, no ale zase kdyby mě to sklouzlo, aby jsme se dostali na zem a tam je moje partie, takže já si myslím, že tohle to není pro mě, já zůstanu u toho, abych serval v kleci, ale ty kluci, který servou na ledě, ať už to je bitka nebo vůbec ta hra samotná, jsou obrovský tvrdáci, ten sport je neuvěřitelně tvrdý, ty bolíčky, ty nárazy, které do sebe dávají, takže dokážu si představit, že většina těch chlapů v tomto týmu jsou ostrý hoši. Tak pojďte na to, kamoši! Děkujeme moc, zatleskáme kamoši za tebe! Ale všichni, se samozřejmě můžeme přijat, stejně jako Carlos, stejně jako Bejová. A co tvůj fight s Princem? No tak tam budou Lviž hrát první, tam já ho sežeru před, tady bude 7 000 fanoušků a budou fandit českému Lvovi, takže to mě nezbývá nic jiného, než ho sežrat.